zdědili starobylý zámok. Tohle není zámek, ale lednice. To bude chtít investice, investice a zase investice. Vezva postel. Původní. Zemřel v ní váš prastrýc Egon a jeho sestřenice Lily. Krocan? Husa. Josef říkal, že tohle je salon zasvěcený Dianě. Tak toto trochu zdobím. Já mám skoň hrůzu. A proč jsi mi teda kupoval? No kvůli té foce. Co to chroupeš? To je takový místní popcorn. Říkají tomu škvárky. Nová česká kinopremiéra podle úspěšnej románové série. Vzhledem k tomu, že se žádná z Marie nedožila více jak 20 let, vám mnoho času nezbývá. Takže jsem ještě navíc prokletá. Posledná aristokratka. 2. decembra na Jojke.